Naše kapela už se roky zabývá benefičními koncerty. Myslíme si, že hudba může být taky prospěšná, takže děláme tyhle akce pro různé subjekty, třeba pro základní školu, speciální školu a takové. A protože Bany je muzikant, víme, že Jitka a Bany potřebují pomoc, tak jsme se rozhodli, že jim pomůžeme. Děláme benefiční koncert a vybereme peníze, které by mohly pomoct v péči o něj. Bany pro nás znamená kolega, který stejně jak my dneska, tak stával na pódiu úplně stejně jako my. Stala se mu věc, která se může stát komukoliv z nás a jednoduchá věc, chce mu pomoct. Chce mu pomoct hudbou, kterou on miloval, prostě pozbírat a nějakým způsobem prostě semknout lidi, aby jsme si pomohli, protože nikdy nevíme, co se nám může stát. My jsme oslovili hromadu hostů, upřímně jsme vůbec nečekali, že to bude mít takový jakoby ohlas a nikdo nám neřekl ne, takže dneska se tady můžete setkat s hromadou různorodých hostů. Katka Kouláková z X Factoru, Tereza Polk, která se tady potácí na uměleckém stage Ostravy už několik let v hromadě kapel, tak stejně kluci z Úspěchu tady hned za rohem. A mnoho dalších umělců, které ani neumíme tady říct, které uvidíme v průběhu večera. Všichni řekli ne, jsou tady, budou hrát a cílem je opravdu podpořit Bannyho. Věříme, že ta podpora mu pomůže v léčbě. Děkuji, že jste přišli. Děkuji nejkladu za pozvání. Summer Saturday. I'm sitting on my balcony, side to eye, taking a shower. Smoke
just come and rise and out of me. My teeth dry and they flower. Cold iron bars in front of me. You make me wait one more hour. You come and take the best of me. And you tell me to turn out that shower. Oh, a lovely Saturday. A snow cloud in the sky. Still there's something in the air today. I'm restless and I don't know why. I'm sitting right back on my balcony. Time is passing an hour after an hour. And you come out and take the best of me. And you go and take your shower. Sky. So there's something in the air today. I'm restless and I don't know why. Oh, what a lovely summer day. The birds are flying high. I thought we'd be having a good time today. And you came just to say. Prve proto, že to je kamarád, což je nejdůležitější. To, že to je skvělý muzikant a člověk, který měl srdíčko na dlaní a pořád má, tak to je druhá věc, proč jsme tady. A pro mě osobně to taky znamená to, že na jeho příkladě smutném si člověk vlastně uvědomí, že nikdo neví, co se mu může stát. Kdykoliv, v jakoukoliv hodinu, v jakoukoliv vteřinu. A pro mě je tato akce strašně důležitá, protože mám takovou naději, že kdyby, nedej bože, se něco stalo mi, tak že třeba pomůže i někdo mi. Jo. To je pro mě to nejdůležitější na té dnešní akci. A potom střetu jak si, měl jsem prázdné kapsy. Oh,
jednu s kautem a přejel bych je autem, ale že však lovím bobry, vím, že rum je dobrý, vím, že rum je dobrý. Za krásných 10 000 korun! Máme tady dva! Tak to je jenom začátek, pánové. Tak kdo dá více k 10 000 korun? Dá někdo víc než 10? 10 500! 10 500! Je to na vás, pánové. 10 000 korun. Není to málo. Byla pouze vyvolávací cena, dostali jsme se na 10 500. Já myslím, že 11 nebo 12 000 je takové hezké číslo. 12 je taková krásná. Zase na druhou stranu máme... Chtělo se tady dát 7 000 za jednu, jo? Máme tady, máme rok 2013, já myslím, že ta 13 je takové taky jako dominantní v tom. Pánové, 13 000 za obě. 13 000 korun! Ale blíží se nám rok 2014, že ano. To je taky moc hezké číslo. Zase 13 nosí smůlu. 13 by mohla přinést smůlu, takže 14 000 dá tady někdo. 14 000 za nádherný set kytar. Já vám tomu přidám paličku zlomenou. Palička k tomu jako bonus. Podepsané. A pokud jsou zde přítomné dámy, tak můžeme přidat i tady strýdovo tričko. Tady palička a tričko z Trady Morise. Dámy, přece se nenecháte zahambit. Pro pocení, ne? Za první set. Trenky nedám. No tak děvčata, neskandujte a přihoďte. Ten je nezletilej, ten nemůže. Ten nemůže. Má naše třeba. 15 000 korun! Tamhle slečna za sloupem. Gratuluju. Slečna za kultem a my máme slečnu za sloupem. Ještě pořád ještě můžeme zvednout. Takže přátelé, nádherný set, dvě kytary. Za 30. Dvě kytary. Šperky od Svarovského, ruční výroba s logem Naked Floor. A tričko z Trady Morise a palička za... Kalhoty za 30! Tak teda zase potatí tady. 30 začínáme. 30 000 kalhotama. Jinak za 16. Tak moment! Moment? Moment. Aha, tak to bylo. Za 16 000 přidáme ty šperky. Za 18 tričko z Trady Morise. 16 000, dvě kytary, sada šperků, ruční výroba od Nikol a materiál Svarovský, je tak, ať se nepletu, ano. Takže přátelé, 16 000 poprvé, 16 000 podruhé, 16 000, kdyby to bylo 20, tak dej to tričko, možná i to rande by šlo, ne za 20. 16 000 po třetí prodáno! Slečna na sloupe! Pojďte za náma! No to mě zajímá, pojďte za náma. Pojďte za náma.
Dobrý den. A vám už teda víceméně svěřit, já bych rád taky potřásobil. Gratuluji vám k zisku dvou úžasných kousků a tady pro dámu. Pan doktor je milovník hudby. A i RFM. Takhle se pozná milovník dobré hudby. Zatleskejme. Velký potlesk! Jak se cítíte jako majitel takovýhle dvou nádherných kytar? Děkuji vám všem, já si myslím, že to je na dobrou věc. Obrovský aplaus! Za Polk. Já jsem tady byla pozvána vlastně klukama z Naked Floor tím, že teda něco takového pořádají. Já jsem bohužel osobně Bunnyho nikdy nepoznala, ale kluci mi říkali teda, že to byl opravdu významný špičkový ostravský muzikant a že teda něco takového dělají. Já samozřejmě jsem byla ráda, že si mě přizvali a proto jsem tady a ráda pomůžu. Nothing.
It's an action for the